Tak z pravého zápasu mám dobré pocity. Myslím, že jsme zahrali tak, jak jsme chtěli. Vymysleli jsme strategii, kterou jsme měli připravenou už ze včerejška a myslím, že to proběhlo bez problému. Další zápas nás čeká v finále proti Esubě. S Esubou jsme hráli už asi tak 30krát a známe je pospátku, dá se říct, a jsme na ně připraveni. No, na turnaj jsme se připravili tak 2-3 dny pospolu, protože vlastně hrajeme s Junglem, kterým hrajeme jenom jako na českých akcích. A vymýšleli jsme strategie podle něho, podle nás a myslím, že jsme se připravili dostatečně. Advik se mi, musím říct, že se mi hodně líbí. Ta stage, co tady je, ta se dá, za to bych fakt pochválil organizátory. A počítače, sice včera byly nějaké problémy s počítači, ale dneska už je to v pořádku. A jsem spokojený s diváky, všechno v pohodě. Tak je to asi nejlepší turnaj, na kterém jsem kdy byl. Co se týče organizatorské stránky, týmy jsou tu taky celkem dobré. Je to vlastně celá česká špička až na Extatus. A turnaj si užívám.